Na konci druhé série Squid Game jsme viděli, Gi-hun a ostatní hráči se pokusili o vzpouru proti organizátorům her. Převrat ale nevyšel, Chong-be byl přitom zabit a hráč číslo 1 se ukázal ve skutečnosti jako frontman, hlavní představitel organizátorů her. Gi-hun ale o tom neměl tušení. Zajali ho a spolu s ostatními hráči bude donucen pokračovat ve hře. Před pár dny vyšel nový trailer ke Squid Game, ke třetí sérii. Ta má být konkrétně 27. června, tak jsem si řekla, že vám natočím video, kde si spolu řekneme, co všechno se pravděpodobně v této sérii stane, a našla jsem taky nějaké fanouškovské teorie. Takže pojďme si to stručně a jasně shrnout. Než se ale do toho pustíme, tak mi tam prosím nezapomeňte hodit like a odběr na kanál. Já budu moc ráda, můj kanál to posune zase o něco dál. Já jsem Monika a teď už jdeme na to. Trailer začíná záběrem na rakev. Hlavní hrdina Gi-hun přežil a dozorci v růžových kombinézách ho přinesli zpět mezi hráče v rakvi. To má symbolizovat jeho znovuzrození a návrat do smrtících her poté, co byl potrestán za pokus o vzpouru. V dalších záběrech vidíme, že zbývající hráči jsou rozděleni do dvou týmů a vybírají si červenou anebo modrou barvu koule z automatu. Vypadá to, že by hráči mohli bojovat mezi sebou o přežití. Zajímavý je záběr, když matka a syn mají každý jinou barvu koule. Podle některých fanouškovských teorií syn zemře. V dalších záběrech vidíme Gi-huna svázaného. Vypadá to, že se bude hlasovat o konci her. Gi-hun by se mohl opět snažit přemluvit hráče, aby hry společně ukončili. V této sérii by se měla objevit hra na červenou a zelenou se dvěma panenkami a tato hra by měla být ještě víc nebezpečnější. Další teorií je, že podle nákresů na zdech, které ukazují hry, které se ve Squid Game budou hrát, by mohly být jednou z dalších her šachy. Dále v traileru vidíme policistu Hwanga Junho samotného na ostrově, takže to vypadá, že pravděpodobně zjistí pravdu o zradě kapitána Parka a o tom, že spolupracuje s tvůrci her a snaží se sabotovat pátrání po skrytém ostrově. Jedna z dozorců, Noel, odmítá dál pomáhat s krutými hrami, které slouží pro černý trh. Z traileru to vypadá, že se přidá na stranu Gi-huna a bude s ním bojovat proti organizátorům her. A vypadá to, že se bude snažit z ostrova utéct. Takže pravděpodobně by se mohla spojit s policistou a mohli by spolupracovat na zničení her a záchraně hráčů. Dále vidíme mezi VIP diváky jak mužské, tak ženské postavy. Trailer končí záběrem na hráčku číslo 222 a má slzy v očích. Teorie je taková, že by mohl umřít hráč číslo 333, se kterým čeká dítě. Na konci traileru slyšíme plačícího novorozence, což naznačuje, že po roce odehraje ještě během soutěže. V této sérii podle některých fanoušků by se Gi-hun měl dozvědět pravdu o identitě frontmana. Třetí sezóna by mohla také odhalit, že historie frontmana ve hrách je víc, než se na první pohled zdá. První sezóna Squid Game potvrdila, že Hwang Inho byl soutěžícím na hrách v roce 2015 a dokonce je vyhrál. Třetí série se pravděpodobně ponoří hlouběji do jeho příběhu a odhalí, jak ho jeho vítězství změnilo a nakonec dostalo k tomu, aby se stal frontmanem her. Další teorie říkají, že Gi-hun zemře při záchraně další hlavní postavy. Tady mě napadlo, že by se mohlo jednat právě o hráčku číslo 222. Také by se mohla ukázat jedna údajně mrtvá hlavní postava být naživu. Jednou z největších a nejpravděpodobnějších teorií je, že hráč číslo 1 z první série může být otcem jak frontmana, tak Junho. Vede k tomu totiž několik vodítek, jako například, že Inho nosí bundu hráče číslo 1 a opakující se motiv mléka spojený s intolerancí laktózy. Pokud je to pravda, tak třetí série by mohla odhalit šokující rodinný zvrat. Další teorií je, že kapitán Park by mohl být skrytým VIP divákem. Předposlední teorií je, že Gi-hun by se mohl stát příštím frontmanem. Ačkoliv Gi-hun strávil roky snahou dovést hru na oliheň ke konci, někteří fanoušci tvrdí, že ho čeká temnější zvrat. Jeden z herců naznačil zásadní posun v Gi-hunově povaze. Vzhledem k jeho proměně povahy by se nakonec mohl stát tím, co přísahal zničit, a to novým frontmanem. A jako poslední fanouškovskou teorii tady máme, že konec třetí série Squid Game připraví spin-offy s jedním odhalením.
Podle mě konec odhalí, že hra na oliheň a prodej orgánů na černém trhu existuje ve více státech. Podle mě úplně nejvíc reálná teorie je, že frontman a detektiv Junho by mohli být bratři a myslím si taky, že Gi-hun a to dítě hráčky číslo 222 přežijou, ale zároveň si myslím, že ten seriál skončí v hodně věcech otevřeně a my si budeme muset zase ledacos domyslet a zbytek informací by se mohlo právě potom dovysvětlit v dalších spin-offech. Tak jo lidi, to je za mě pro dnešek všechno, napište mi do komentářů vaše teorie, jak si myslíte, že Squid Game skončí a co všechno by se podle vás mohlo v této poslední sérii stát.